Ahoj, vítejte u speciálního adventního dílu, ve kterém se budu podobně jako minulý rok u Betlémské hvězdy navážet do Jiřího Grigara, ale ve kterém se jako vždy dozvíte, že televize nám lže. Monsignor Karel Orlita studoval teologii v Olomouci. Poté v Římě Lateránskou univerzitu a na další univerzitě kanonické právo. Vzdělání si neustále doplňoval studiem, které se týkalo právních záležitostí. V brněnské diecézi slouží jako soudní vikář a exorcista. Je to věc, která je reálná, která je vlastně žitá. Existuje Mezinárodní asociace exorcistů. My to zlé pojmenováváme a říkáme, že vlastně je to satan, je to ďábel, který je čistý duch, který je inteligentní, který je tedy jinými slovy velmi rozumný a velmi schopný. Když jde o neznámé jazyky, obrovskou sílu, řev, jo, s tím se setkáváme. Mluví hebrejsky, latinsky, jinými řečmi, že osoba má nadměrnou sílu. Tu osobu nedokáží třeba přidržet 4-5 lidí. Další jevy, že taková osoba například levituje. Určitě při tom exorcismu, při tom samotném ritu, pokud ten člověk je skutečně posedlý, tak tyto jevy jsou, můžeme říct, tak obvyklé. Ano. Jste se s tím setkal? Ano, samozřejmě setkal. Ano, samozřejmě, setkal. Teď si určitě říkáte, no dá, pořad pološerou jsme tady přece měli. OK, ale co řeknete na to, když stejné věci uslyšíte z rádoby serióznějšího pořadu 168 hodin a z úst váženého člena Českého klubu skeptiků Sisyfos, ne, Grigera ještě ne, Jaroslava Kašparu. Je vymítání ďábla pověra, blud, nebo jsou jim skutečně některé duše posedlé a mohou jim pomoci jen někteří duchovní? Katolická církev se od středověku exorcismu nikdy nevzdala. Naopak, v posledních letech se k němu spíše vrací i v České republice. Jak vymítání ďábla probíhá a proč o tom kněží stále otevřeně nemluví? Exorcismus se intenzivně uplatňuje v některých latinskoamerických zemích, stoupence má na jihu Evropy. Známý případ vymítání ďábla z Vranova nad Dyjí v loni připomněl, že se provádí i u nás. Někteří odborníci ale posedlost ďáblem nevylučují a s exorcisty spolupracují. Podle psychiatra a zároveň duchovního Jaroslava Kašparu existují případy doprovázené paranormálními jevy, na které jejich obor nestačí. Jsou situace, kdy lidi mají obrovskou sílu, kdy unesou předmět, který vrhnou na druhého člověka nebo padnou na zem na koberec, potom pod tím kobercem je propálené místo. Čili to už jsou věci, které už jsou pro exorcistu, tohle to už není pro psychiatra. Kde pak, hochu, je to pro psychiatra. Respektive, hlavně ty sám seš případ pro psychiatra. Drsný, co? Žádný halíkovský prázdný pindy, ale levitace, spálený koberce, no prostě věci, které se dají posuzovat pomocí kritické, skeptické metody. Bohužel, ta se v české televizi, stejně jako v katolické teologii, evidentně nepoužívá, nebo ne? Prostě ty zákruty toho bludného myšlení jsou skutečně spojeny s tím, že se nepoužívá kritické, skeptické metody, což jako mohu říci, že třeba v katolické teologii ta skeptická metoda se používá. Tam prostě je to dokonce, bych řekl, předmětem vysokoškolského studia. Cože? Pomineme-li levitaci, jak se může v katolické teologii používat kritické, skeptické metody? Ta metoda přece spočívá v tom, že jen tak nepřijmeme nějaká neověřená tvrzení, protože máme vycházet z minimální domněnky. No ale tohle všechno jsou pochopitelně jenom jakési proklamace, ale není to žádný důkaz, je to skutečně otázka víry, takže paradoxně člověk, ať už věří v Boha nebo nevěří v Boha, tak v obou případech jde o víru. Vzpomínáte si, co nám řekla paní Škopková ve čtvrtém dílu pořadu Televize nám lže? Menšiny existují, protože doposud nikdo neprokázal opak. Když ji doktor Grigar předával bludný balvan za matení veřejnosti, mohl jí poradit, aby svůj výrok upravila na ať už někdo věří v menšiny nebo nevěří v menšiny, tak v obou případech jde o víru. Vážně, jak tomu někdo může říkat víra?
Jako jo, občas si lidi definují ateismus po svým, ale v obecném slova smyslu je ateismus jenom nevíra v existenci bohu. Stejně jako by amonocerismus mohla být nevíra v existenci jednorožců. Hlásíme se snad všichni k amonocerismu. Ať už jde o pohádky o jednorožcích, leprikonech nebo o sadistickém démonovi, který nutí Mojžíše a jeho lid páchat genocidu. Ano, mám tím na mysli židovsko-křesťanského boha. Tak ve všech případech můžete přece říct, hele, to ti nevěřím, dokaž to nebo nemel. Obyčejná nevíra v existenci přece ještě neimplikuje nějakou víru v neexistenci. Je to jasný? Ateismus je, podle mého názoru, také víra. A je to víra velmi zvláštní. Nesbírání známek je také záliba. A je to záliba poněkud zvláštní. Proč? Protože to ale žádná záliba není. Ne, vážně. Co je tak zvláštního na tom nepřijmout absurdní nepodložená tvrzení? Lidi vám prostě nevěří, to je všechno, se s tím smiřte. A nesnažte se mi namluvit, že místo toho věří v nějaký ateismus, to je kýčovina. Nabízí otázku, proč teda lidé v ateismus věří. Tak těch důvodů může být mnoho, ale nebudou to důvody racionální, budou to takzvané důvody srdce. A když vám někdo bude tvrdit, že má v garáži obrovskýho draka, ale ten drak je neviditelný a nehmotný a nedá se vůbec žádným způsobem jakkoliv detekovat, tak je to podle mě dostatečně racionální důvod k tomu, abyste mu řekli: drž h***u, žádnýho h***u draka v té garáži nemáš. Bohužel, trapný keci o tom, že ateismus je také víra. Čímž mimochodem chtějí asi říct, haha, jste stejní kreténi jako my. Je ještě to nejmenší, co může zaznít v České televizi z úst retardovaných debilů na adresu lidí, kteří si prostě jenom nechtějí nechat mít mozek jejich dementníma blábolama. Ateismus je tou největší tragédií, která člověka mohla potkat. Paradoxem ovšem je, že k církvím a náboženstvím se přihlásili pouze zhruba 2 miliony obyvatel naší země. Ve střední Evropě jsou na tom hůř už jen v bývalém východním Německu a naopak nejlíp v Polsku. Tam hledají útěchu v Bohu víc než 3/4 lidí. Hele, Česká televize je hrazena z koncesionářských poplatků nejen věřících. Když už se v ní diskutuje o ateismu, nešlo by to někdy udělat tak, aby to nevypadalo jako čistá náboženská propaganda? Třeba, dejme tomu, udělat nějaký pořad, kam by pozvali osobnosti, i ty z řad ateistů, které nám pomohou uvést věci do patřičných souvislostí, do kontextu. Zveme do studia osobnosti, které nám pomohou uvést věci do patřičných souvislostí. V naší zemi ubývá věřících. Právě souvislostem, kontextům tohoto jevu se budeme věnovat v dnešním úvodním vydání. Nese podtitul Čemu věří nevěřící. Našimi hosty jsou sociolog a publicista Jan Jandourek, bývalý římskokatolický kněz. Dobrý večer. Psycholožka Bohumila Baštecká. Dobrý večer. Katolický kněz z Letohradu Václav Vacek. Dobrý večer. Religionista Pavel Hošek. Dobrý večer. Evangelická farářka a vězeňská kaplanka Vendula Kalusová. Dobrý večer. A Jaromír Křivohlavý, majitel stavební firmy a aktivní evangelík. Dobrý večer. OK, kromě knězů a evangeliků tu máme ještě religionistu, super, a potom psycholožku, paní Bašteckou, která snad ani není členkou církve. Paní Baštecká není členkou církve, možná, že to tady zatím nezaznělo. Ale je manželkou faráře. Přesně tak. To se snad v nejateističtější zemi na světě nenajde pořad, kam by pozvali osobnost i z řad ateistů, ale najde. Třeba v duchovní kuchyni si pozvali francouzského osvícence z 18. století Denise Diderota. A proto dovolte, abych vám představil pana Denise Diderota. Dobrý den. Pane Diderote, dá se tedy říci, že vy jste ateista? Ano, já věřím, že Bůh neexistuje. Tak prosím, o co tu jde? Jde tedy v zásadě o racionální výživu, ano? Třeba radost nějaká z toho, radost z jídla. To je radost ze světla, radost z rozumu, z používání rozumu. Vy jste nepochopil pokrok a racionální výživu. Ale my už vás ke štěstí donutíme. OK, tak podle tohle dílu dělají ateisté zřejmě jídlo bez chutí a odmítají radost z jídla, respektive smyslové požitky. Zajímavé. Ještě zajímavější ale je, že pokud si chcete v České televizi kopnout do nevěřících, můžete plácat bláboly, které tvrdí i přesný opak. Dnešní doba se charakterizuje jako doba, která je pod diktaturou orgazmu. No tak lidé, kteří v této době podléhají tomuto diktátu, tak těžko budou osloveni evangeliem a jeho nárokem v sexuální oblasti.
A nejsou to náhodou právě sexuální skandály katolické církve, které způsobují odliv věřících? Nebylo to právě sexuální zneužívání dětí katolickými kněžími, které vedlo lidi například k Irsku k tomu, aby se vykašli na církev a najednou se začali chovat slušně, například k homosexuální menšině? Jistěže v tom Irsku hrálo roli víc věcí. Například masový hrob dětí, jejichž mrtvoly zřejmě naházely jeptišky do odpadní jímky, nebo zotročování takzvaných padlých žen v magdaleniných prádelnách, které vedla církev. Zamysleme se také nad dřívějším nesmyslným násilím mezi katoliky a protestanty v Irsku. Nevede on ten ateismus nakonec tak trošku k tomu, že si lidé přestanou tolik ubližovat kvůli svým bezvýznamným rozdílům, například ve víře nebo sexuální orientaci? V tomhle by mohl spočívat docela velký etický přínos ateismu, nebo ne? Jaký je etický přínos ateismu? Popravdě řečeno, nic moc. Ateismus přispěl, masivně přispěl, k relativizaci mravnosti. No, to je strašné. Nejspíš jste teď slyšeli o poslední studii, která ukazuje, jak jsou děti z nevěřících rodin štědřejší a méně kruté. Tahle studie rozhodně není jediná. Odkazy na další najdete v popisku videa. Pokud se vám je nechce číst všechny, doporučuji alespoň tuhle metaanalýzu tady těchto studií. Vyplývá z ní, že lidé vychovaní v rodinách bez náboženství jsou v průměru méně rasističtí, pomstychtiví, militarističtí, autoritářtí a obecně jsou více tolerantní než lidé vychovaní ve víře. Bohužel nemám data z České republiky, ale podle téhleté statistiky věří téměř všichni vězni v USA v Boha, zatímco v americké Národní akademii věd je věřících jen 7%. Žádný výzkum ale nezabrání, aby se z našich veřejnoprávních médií linuli ničím nepodložený nenávistný bláboli, jako třeba... A platí také, že skutečně praktikující věřící, kterých u nás zase není tak mnoho, patří k té slušnější části našich občanů, byť i oni jsou lidé chybující. Rozhodně si zasluhují mnohem víc úcty než takzvaní ateisté, kterým se jedná jen o to, aby měli doma teplo, plný břich a mohli u piva nebo na pavlači nadávat na poměry. Ano, Český rozhlas v tom jde taky. Ale zpět k České televizi. Kolikže vysílá náboženských pořadů, pořadů, které tvoří obvykle věřící lidé pro věřící lidi? 308. Většina z toho jsou bohoslužby, ale jmenujme pár zajímavějších, jako třeba... Svědci a svědci, Cesty víry, Žijeme s vírou, Křesťanský magazín, Sváteční slovo, Prolínání světů, Tančící skály, Uchem jehly, Rub a líc, Anatomie náboženství, Společný výslech, který moderuje kardinál Duka, Novoroční, Vánoční a kdo ví jaké promluvy toho samého kardinála a tak dál. A kolik máme pořadů, ve kterém by bylo náboženství vystaveno alespoň malé kritice? No, jednou byl třeba v Hyde Parku rozhovor s Richardem Dawkinsem a Lawrencem Krausem, tak to snad musí stačit, ne? Když předseda občanského sdružení humanističtí ateisté Antonín Vaněk žádal Českou televizi o zařazení nějakého ateistického pořadu do programu České televize, dostalo se mu odpovědi: pořady s náboženskou tematikou jsou určeny pro praktikující věřící i pro diváky se zájmem o tento pohled na svět. Je to významná menšina a proto jí věnujeme pozornost. Diváků, kteří chtějí, aby ČT vysílala protináboženské pořady popírající víru v Boha, je zajisté velice málo. Zatím jste nás jejich jménem oslovil pouze vy. Úkolem České televize není, a není to ani v jejich silách, pro každý názor či protinázor vytvořit vysílací prostor. Takže teď je to jen na nás. Pokud se vám nelíbí, že platíme veřejnoprávní média k tomu, aby svou moc zneužívali k evangelizaci společnosti, napište České televizi dopis, nebo aspoň e-mail. Nenechte si namluvit, že kopání do ateistů a plivání na ateismus je v pořádku, protože nevěřící psi jsou jenom podřadná špína. Ale že zároveň kritika náboženství je něco neslušného a špatného. Všechno musí být vystavováno kritice a náboženství obzvlášť, už jen proto, že dnes... A dnes není jediný politický konflikt, kterém a mezinárodní konflikt, které by nějakým způsobem nebylo angažováno náboženství. Proto posílejte a kritizujte. Věřící diváci jsou možná významná menšina a proto jí Česká televize věnuje pozornost. Ale někdy by bylo možná vhodné dát prostor i té nevýznamné většině. Posílejte, kritizujte, argumentujte a mějte se. Na pořadu se podílel Petr Tomek, předseda občanského sdružení ateisté České republiky. Koukněte na jeho blog a na stránky sdružení. Všechny odkazy a další blbosti jsou v popisku videa. Čau.